Dobrý den, jmenuji se Soňa a jsem z Ústí nad Labem. Pracuji jako samostatný referent. Radost mi dělají moje děti, moje tři děti. Na dnešní době mě štve všechno. Strašně mě mrzí, jak se zvedají ceny pohonných hmot, jídla. Není téměř žádné zabezpečení. Zvedají se nám ceny tepla. A vůbec nevím, kam to půjde dál, protože když si představím, že mám syna, který studuje na střední škole a půjde na vysokou školu, tak vůbec nevím, jak potom tu školu utáhneme, jak bude moc studovat. A hrozně moc bych nechtěla, aby jsme dospěli do fáze, kdy studovat budou moci pouze děti VIP rodičů. Současná vláda mě vůbec nedává žádnou oporu ani záruku. Naopak vidím, že současná vláda nás ubíjí a zašlapuje do země. No, za pana Babiše bych řekla, že bylo lepší všechno. Snížili nám daně a pan Babiš byl prostě pro lidi, pro sociální. Za Babiše bylo líp, ten makal a než vanil.